Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Dokreslete velkou ručičku hodin. Vezmu si pastelku a jdu dokreslovat velkou ručičku hodin. No ale kam? Tady je napsáno 4 hodiny. Malá ručička ukazuje přesně na čtyřku, čili velká když ji ukazuje celou hodinu, musí ukazovat nahoru, na dvanáctku. Přesně nahoru, přesně na číslo. Čtvrt na pět. Velká ručička oběhla čtvrt ciferníku. Ukazuje na trojku. Malá ručička se vydala na cestu k pětce, na pětku. Ale také ušla od čísla k číslu jenom kousek, jenom čtvrt cesty. Půl páté. Jedna čtvrt a druhá čtvrt je půl, čili velká ručička ukazuje dolů, oběhla půl ciferníku a ukazuje na šestku. Malá ručička také sehnula. Je na půl cesty k pětce. Je půl páté tři čtvrtě na pět. Jedna čtvrtka, druhá čtvrtka, třetí čtvrtka. Tři čtvrtě. Velká ručička ukazuje na devítku. A malá také je skoro na pětce. Ještě jí kousek chybí. Je tři čtvrtě na pět. No a když velká ručička dojde až nahoru, tak je zase celá malá ručička přišla k pětce, přesně ukazuje na číslo pět hodin. Je pět hodin. No a pokračujeme dál. Zase čtvrt uběhlo na trojku čtvrt a tentokrát už od pětky se vydala malá ručička k šestce, na šestku je čtvrt na šest. Udělali jsme si všechny ciferníky, vy to doufám dokážete, pozor, aby velká ručička ukazovala přesně na to číslo, na které má.